přijíždí posádka s dalším číslem v pořadí a tím je číslo 28. Tak já tady vítám i posádku Rohlena Martin Gregor Michal se startovním číslem 28 RTM Motorsports Škoda 130 LR. Kluci začali vlastně závodit, takže si postavili závodní auto, přijeli k nám z Dobrušky a za jejich největší úspěch je první místo na Rally Liberec v roce 2012. Takže přejeme mnoho úspěchů i v Rally Opočno a budeme se těšit na shledanou. Hodně štěstí, pánové, pořádně to proturujte. To byl takový skromný výjezd, ano. Tam už... Já myslím, že ta líbačka byla úplně v pořádku, tohle to má vypadat prostě přesně. Tak a místo první skupina H4 získává posádka s číslem 28. Pan Martin Rohlena a Michal Gregor. A Škoda 130 LR. Pánové, srdečně vám gratuluju. Zasloužili jste si vítězství. No, se vejdou. Tam se vejdou. I my. Tak všichni obrovský, široký úsměv na kamery, vy všichni velký potlesk. Vítězové skupiny H4 stojí právě teď na bedně před vámi. Počkáme, až se rozprchnou a budeme vyhlašovat skupinu H5. Dámy a pánové, ve skupině H5 na místě třetím skončila posádka s číslem 24 Lukáš Janík a Milan Jeřábek.